jmenuji Filip Pertold a budu dnešní seminář jednak moderovat a jednak si dovolím mít i kratší příspěvek. Toto je akce Think Tanku IDEA, který je součástí Národohospodářského ústavu Akademie věd, který je působí v rámci CERGEI. IDEA je vlastně akademický think tank v tom smyslu, že jednak podporuje, ale taky provádí špičkový akademický výzkum, ale zároveň se snažíme ten akademický výzkum prezentovat pro širší veřejnost ve srozumitelné formě, abychom vlastně byli schopni nějakým způsobem přispívat k našim veřejným debatám v České republice. Ty naše témata jsou trošku, bych řekl, atypická pro think tank. Řekli bychom, že se jim dostatečně nevěnuje ani stát, ani soukromý sektor z logických důvodů a my se snažíme nějakým způsobem vyplnit tu mezeru. Naše aktivity nebo naše agendy jsou součástí strategie Akademie věd pro 21. století. Akademie věd přímo i podporuje finančně naše aktivity. Vlastně Akademie věd má vlastně ve svém motu, že podporuje špičkový výzkum ve veřejném zájmu, což je přesně to, co Think Tank IDEA provádí. Tak k dnešní akci. Dnešní akci jsme nazvali trošku... Dnešní akci jsme nazvali trošku atypicky. Ekonomie holek a maminek. Vypůjčili jsme si takovej aforismus z nedávné velmi žhavé debaty, zejména na sociálních sítích, o jedné nevinné básničce v Slabikáři. Nicméně dnešní seminář bude zcela seriózní a bude se zabývat tím, jak vlastně mateřství má výši, je spojeno s důchody, s daní a nakonec i také s porodností nebo s domácími pracemi uvnitř rodiny. Program dnešního semináře je následující. Takový úvod do problematiky ve smyslu ukázání základního postavení žen na trhu práce ukáže Klára Kalíšková, která je naše expertka na toto téma. Dále bude pokračovat Jiří Šatava, který se bude mnohem podrobněji zabývat daňovou podporou rodin v České republice a dopad rodičovstvím na důchody. Asi nemusím tajit, že Klára i Jiří jsou jednak špičkoví akademici, ale také jsou součástí Komise pro rodinnou politiku, takže mají ten přesah mezi akademickou sférou a veřejnou politikou. A nakonec budu já mít příspěvek s názvem Proč ženy v Evropě nechtějí mít více dětí, což je velmi podle nás důležité téma. Vypůjčili jsme si na to studii, kterou vypracovali němečtí ekonomové, která bude publikovaná ve velmi prestižním ekonomickém časopise a já si dovolím vám ji tady odprezentovat. Nakonec přijde samozřejmě diskuze, těšíme se, že na naše kontroverzní, ale a politické názory budete mít nějaké vaše reakce, případně příspěvky. Takže to je nyní pro mě asi ode mě asi vše. Já bych nyní poprosil Kláru, aby si vzala tedy úvodní slovo. Děkuju moc. Postavím, vás lépe viděla. Takže já bych tady dneska měla představit jenom takový velmi stručný úvod do té problematiky, jak už tady Filip dneska zmiňoval, budeme se tady bavit především o mateřství. Taky zmiňovala, že jsme se v tom názvu inspirovali tou básničkou, takže já bych začala otázkou, jestli opravdu je každá holka na světě pro to, aby byla maminka. A já myslím, že když se podíváme na porodnost v Evropě, tak se zdá, že každá asi úplně ne. A nebo možná těch dětí mají trochu méně.
Nízká porodnost je v dnešní době v Evropě problém, řekla bych, velmi široký, netýká se zdaleka jenom České republiky, jak víte, tak jsme lehce pod tím průměrem těch evropských zemí nebo zemí Evropské unie. Na jednu českou ženu dnes připadá zhruba 1,5 dítěte. Ta situace se v čase v posledních pár letech trochu zlepšuje, ale nějak výrazně. Takže tohle je opravdu velmi palčivé téma, které teda, jak jsem říkala, se netýká zdaleka jenom České republiky, ale u nás se zdá být opravdu výrazný problém. A na tom dnešním semináři se budeme bavit tedy především o tom, co vlastně to mateřství pro ženu znamená, jaké pro ní má důsledky a jak se vlastně ty páry rozhodují o tom, zda mít nebo nemít děti. Česká republika je specifická tím, že pokud se žena rozhodne mít děti, tak většinou s tím mateřstvím jsou spojeny velmi dlouhé rodičovské dovolené. U nás vlastně máme velmi dlouhou garanci vlastně nároku na návrat do předchozího zaměstnání do 3 let věku dítěte a relativně štědrou a dlouhou placenou rodičovskou dovolenou, kterou ty ženy vlastně hodně využívají. Takže prvním vlastně dopadem toho mateřství je velmi výrazný výpadek vlastně těch žen z trhu práce. To se dá ukázat například tímhle ukazatelem, který ukazuje dopady mateřství na zaměstnanost žen. Než se dostanu k těm číslům, které jsou vlastně za těmhle ty sloupečky, tak bych chtěla říct, že české ženy jsou specifické tím, že pokud nemají děti, tak téměř všechny, by se dalo říct, pracují, jsou zaměstnané. Máme nejvyšší zaměstnanost žen bez dětí v Evropě. Je to něco přes 88%. Takže když se podíváme na ženy bez dětí, tak tam ta vlastně zaměstnanost nebo míra participace na trhu práce je skoro tak vysoká jako u mužů. Takže se zdá, že ty ženy vlastně možná chtějí pracovat nebo minimálně jsou velmi ochotné pracovat. Ale když se naopak podíváme na ženy, které mají děti v předškolním věku, to znamená nejenom ty úplně malé děti, třeba do 3 let, kdy jsou ty ženy vlastně na té placené rodičovské, ale ženy s dětmi předškolního věku, tak tam máme naopak jednu z nejnižších zaměstnaností. Pouze asi 44% žen, které mají dítě do 6 let věku, je zaměstnaných. To znamená, je to vlastně polovina. Když se podíváme na ty bez dětí, 88% žen pracuje, když se podíváme na ženy s předškolními dětmi, je to pouze 44%. A tenhle ten graf nám vlastně ukazuje rozdíl těchto dvou čísel. Takže jaký je rozdíl mezi zaměstnaností žen bez dětí a zaměstnaností žen s předškolními dětmi? A vidíme, že vlastně v České republice tenhle ten rozdíl dosahuje právě těch 44% bodů mezi těmi dvěma mírami zaměstnanosti a je jeden z nejvyšších v Evropě. Myslím, že ještě poslední čísla za rok 2014 jsme byli opravdu první, teď v posledním roce nás předhonilo Maďarsko asi o 1% bod, jsou na tom o trošičku hůř, co se týká vlastně dopadů mateřství na tu zaměstnanost žen. Takže to je jeden z velmi typických vlastně vlivů mateřství na ženy v České republice, že ty ženy vlastně vypadnou z toho pracovního procesu a vypadnou z něj na velmi dlouho. Jak jsem říkala, netýká se to zdaleka pouze těch žen s těmi malými dětmi třeba do 3 let, velmi často se ty rodičovské dovolené nějakým způsobem prodlužují. Takže to je jeden vlastně z takových velmi důležitých faktů, které je potřeba vlastně brát dneska při té diskuzi o tom vlivu mateřství v potaz. A tyhle ty velmi dlouhé rodičovské dovolené, ten velký dopad na tu zaměstnanost žen, má pak samozřejmě vliv i na mzdy žen po té, co se vlastně vrátí do toho zaměstnání. Takže když se podíváme na mzdovou mezeru mezi muži a ženami podle věku, takže to je vlastně rozdíl v průměrných mzdách mužů a žen v různém věku, já možná přejdu teďka k tomu slajdu, tak Česká republika má vlastně nejvyšší mzdovou mezeru mezi evropskými státy v té věkové kategorii 35 až 44 let.
To je přesně ta věková kategorie, kdy ty ženy se po té rodičovské dovolené s jedním nebo se dvěma většinou dětmi vlastně vrací na ten trh práce. V tomhle věku oni vlastně zpátky nastupují do toho pracovního procesu. A většina těch žen se opravdu vrátí na ten trh práce, to je další velké specifikum České republiky, že nejenom ženy bez dětí, ale i ženy vlastně se staršími dětmi, které už jsou třeba ve škole, tak opravdu se na ten trh práce vracejí, ty ženy pracují, ale ten výrazný dopad je vidět vlastně v těch mzdách. Když ta žena se po 6 let třeba dlouhé rodičovské dovolené vrátí do zaměstnání, je tady vidět, že ty muži vlastně ve stejné věkové kategorii té ženě velmi výrazně jakoby utečou s těmi mzdami. Tady vlastně ukazujeme tu mzdovou mezeru i pro ty mladší a trošku starší ženy a muže. A je vidět, to je asi nejzajímavější, že když se podíváme na ty mladší kohorty, 25 až 34 let, to jsou většinou ještě ty ženy a muži předtím, než vlastně zakládají rodinu, tak tam je ta mzdová mezera v té České republice relativně nízká. Mluvíme o nějakých 12 vlastně procentním rozdílu mezi mzdami mužů a žen. A až teprve vlastně po tom návratu z té rodičovské dovolené to vyskočí na těch asi 28%. Je vidět, že pak v tom starším věku ta mzdová mezera trošku klesne, dalo by se říct, že ty ženy jakoby ty muže trochu doženou, ale neklesá nějak výrazně a pořád se nám drží prostě skoro kolem 25%. Takže je to fenomén, který je velmi důležitý. Zdá se, že je spojen s mateřstvím, protože opravdu v té nejmladší věkové kategorii ty rozdíly zdaleka nejsou tak velké, ale zdá se, že je to fenomén, který do velké míry vlastně přetrvává i do toho staršího věku. A tím pádem má pak na ty ženy vlastně dopady dlouhodobé, což je právě něco, o čem bude za chvíli mluvit. Takže já bych jenom shrnula to, co jsem se teď snažila vlastně v tom úvodním příspěvku sdělit. Prvním vlastně takovým důležitým fenoménem je, že porodnost v České republice, ale i ve většině států Evropy je v dnešní době velmi nízká. Je to vlastně problém, který je velmi palčivý a který se snaží politici a všichni vlastně řešit. Česká republika je velmi typická, velmi vysokou zaměstnaností žen bez dětí nebo se staršími dětmi. Oproti tomu zaměstnanost žen s těmi dětmi předškolního věku je jedna z nejnižších, takže máme velmi výrazné dopady vlastně mateřství na zaměstnanost. A to má pak samozřejmě tyhle ty dlouhé rodičovské dovolené a ty dlouhé vlastně mezery v té pracovní kariéře mají pak samozřejmě dopady na mzdy žen v době, kdy se vrací na trh práce. A kolegové teď vlastně v dalších příspěvcích budou mluvit jednak o tom, jak se mateřství promítá vlastně do daní, nebo jak interaguje vlastně s daněmi, které ženy platí z práce, ale i třeba do důchodů českých žen. Já už jsem tady trochu naznačila, že samozřejmě tam mzdová mezera tam hraje jistou roli i z dlouhodobějšího hlediska. A nakonec potom jakoby se budeme bavit o tom, jak se vlastně lidé dneska rozhodují o tom, zda mít děti a kolik mít dětí. Takže já děkuju za pozornost a předám slovo tady kolegovi. Díky, Kláro. Teď přijde tady Jirka Šatava se svým dalším příspěvkem. Tak ještě jednou dobrý den ode mě. Já se tady budu koncentrovat na dvě témata týkající se rodičovství. Jedno téma je rodičovství a daňová podpora rodin, ale nebudu se ani tak dívat na její celkovou výši, ale budu se spíš dívat na to, jak daňová podpora rodin motivuje nebo naopak demotivuje ženy od výdělečné činnosti. Druhé téma, tohle je právě mě velmi aktuální, protože jak už Klára říkala, ekonomická nebo míra ekonomické neaktivity je u žen s malými dětmi v České republice velmi vysoká. A to se potom, to má dlouhodobé dopady na budoucí kariéru žen. A jak už tady bylo řečeno, prokresuje se to i pak dále do příjmu těchto žen v důchodu, což je druhá část mé prezentace, která by měla říkat něco o rodičovství a dopadech rodičovství na starobní důchody.
jak moc velké ty dopady rodičovství na stranu důchody jsou. Pokud se vrátím k daňové podpoře a rodin s dětmi a jaký vliv má na motivaci žen s malými dětmi k práci. První bych přece jenom zmínil nějakou velikost pro orientaci daňové podpory rodin s dětmi v České republice. To se dá ukázat různými způsoby, můžete na to jít přes nějaká mezinárodní srovnání, které publikuje například OECD a které ukazuje, že ta daňová podpora a rodin s dětmi je v České republice relativně velmi vysoká. Já to tady ukazuju trošku jiným způsobem, kde se dívám na tu daňovou podporu čistě jenom pro Českou republiku, ale za to trochu větším detailu. A de facto to, co tady ukazují v té tabulce, je, jak velkou část svých příjmů bezdětné rodiny a rodiny s dětmi odvedou státu. A proto ty dva sloupečky, domácnosti s dětmi, domácnosti bez dětí, domácnosti s dětmi, ten sloupeček ukazuje, jak velkou část super hrubých příjmů domácnost odvede státu. V posledním řádku vidíte, že průměrná domácnost s dětmi odvede 33,5% svých super hrubých příjmů. Že průměrná domácnost s dětmi odvede 33,5% svých super hrubých příjmů státu, zatímco bezdětná domácnost v průměru odvede 38,7% super hrubých příjmů státu. Ta domácnost s dětmi tedy odvede řádově o 16% méně, a to bychom mohli jinými slovy říci, že tohle je nějaký ukazatel daňové podpory rodiny s dětmi. O kolik ta bezdětná domácnost musí odvést více, protože ty daně děti nemá. Pokud by vás zajímal nějaký větší detail, chtěli byste se podívat, jaká je daňová podpora například u nízkopříjmových domácností, vysokopříjmových domácností a tak dále, musíte se podívat na vyšší část té tabulky, která ukazuje zdanění domácností podle příjmových deciů, kde nízké hodnoty ukazují nízké příjmové decily, tedy domácnosti s nízkými příjmy, zatímco vysoké hodnoty ukazují domácnosti s vysokými příjmy. A to, co tam vidíte, je, že v domácnosti s nízkými příjmy domácnosti s dětmi odvádí výrazně méně než stejně bohaté nebo stejně vydělávající bezdětné domácnosti. Takže ta daňová podpora rodin s dětmi u nízkopříjmových domácností je relativně velmi vysoká, protože tyhle ty dvě čísla jsou velmi, velmi odlišné. Nicméně tenhle ten slide by měl pouze ukázat, ano, daňová podpora v České republice je relativně velmi vysoká, když hodně investujeme do nějaké finančního podpoření rodin s dětmi. Otázkou je, když si to děláme nějak efektivně, zda to děláme dobře, v ideálním případě nejlépe, jak jen to jde. Pak už asi nás nezajímá jenom to, kolik investujeme, ale taky jak plníme nějaké další cíle té daňové podpory. A jedním z těch důležitých cílů v České republice je motivace žen k práci pomocí daňové podpory. Tudíž jak daňový systém demotivuje, nebo naopak motivuje ženy s malými dětmi k práci, protože jak už Klára říkala, to je v České republice relativně velké téma. Pokud se chceme podívat na toto, už si nevystačíme s nějakým, jakoby řeknu, velmi hrubým nástěnem, jaký byl v předchozím slajdu, ale už se musíme podívat na to, kdo tu daňovou podporu v reálu v domácnosti inkasuje. A který z těch členů domácnosti to je? Odpověď je, že to je takzvaný první vydělávající, což prakticky nic neříká. První vydělávající je v zásadě ten člen domácnosti, který většinou nějak nepřerušuje svoji pracovní kariéru, nebo přerušuje ji velmi minimálně a většinou vydělává více. Kdo v domácnosti nepřerušuje svoji kariéru, většinou to bývá muž, už s totrou toho, že žena odchází na rodičovskou dovolenou, na které stráví jeden z nejdelších časů v Evropě a tak dále. Takže tady ta charakteristika typicky sedí na muže. Kdo vydělává v domácnostech více, v průměru to opět bývá muž. To ukazuje tabulka na tomto slajdu. Pokud se podíváte na ten předposlední řádek, tak tam vidíte v 33% domácností, ve kterých je žena a dítě do 11 let, žena nevydělává, zatímco muž ano. Ve 40% domácností, ve kterých je žena a dítě do 11 let,
muž vydělává a žena vydělává méně jak 90% toho, co vydělává muž. Asi ve 3% domácností vydělávají oba, ale žena vydělává 90 až 100% toho, co vydělává muž. Takže pokud jsme tyhle ty tři čísla sečetli, dostali bychom se k tomu, že v 76% domácností, kde máme ženu a malé dítě, tam vydělává muž více. Zase se dostáváme k tomu prvním vydělávajícím, na základě obou těchto charakteristik bývá ve velké části domácností muž, a proto tenhle muž pobírá veškerou daňovou podporu. Ta daňová podpora se projevuje na jeho daňové přiznání, když to řeknu takhle. Proč je to pro nás důležité? Kdo tu daňovou podporu nějakým způsobem pobírá? Nebo je to vůbec pro nás důležité? Důležité je to z titulu, jak si řeknu, individuální zdanění těch jednotlivců. Pokud si představíte tu ženu první vydělávající, ona ze své mzdy odvede sociální a zdravotní pojištění, protože to zahrnujeme do daní, odvede taky daň z příjmu fyzických osob, a tuto daň z příjmu fyzických osob už si o nic neponíží si o žádné slevy, odečitatelné položky, protože ty uplatňuje ten muž. Takže ta žena si neponíží tu daň z příjmu fyzických osob například z výhodnění na dítě, školkovné, mohli bychom vymyslet i další. Takže její zdanění práce je relativně vysoké. Když vezmete toho muže, odvede opět stejné sociální a zdravotní pojištění a odvádí také daň z příjmu fyzických osob, ale tu odvede nižší. Protože on si od té daně odečte zvýhodnění na děti, školkovné, jak jsem tvrdil, a spoustu dalších. Takže ta jeho celkové daňové zatížení práce je nižší než u té ženy. I když oba dva budou vydělávat úplně stejně, on odvede méně, protože si odečítá různé daňové slavy a tak dále. Kde je to pro nás důležité? Důležité je to v situaci, kdy se jeden z těch dvou lidí rozhoduje, zda má pracovat, kdy je nepracující, a rozhoduje se, jestli se má vrátit na trh práce. Typická věc, která vás napadne, že na rodičovské dovolené se rozhoduje, jestli se má vrátit na trh práce, kdy se má vrátit na trh práce a tak dále. Jak ta žena na tom z hlediska daní nebo čistého příjmu může uvažovat? Pokud já se vrátím na trh práce, dostanu nějakou svou hrubou mzdu, z té budu muset odvést sociální a zdravotní pojištění a tu zmíněnou daň bez jakýchkoliv slev. Můj manžel přijde o slevu na nepracující manželku, protože já začnu pracovat. Tím pádem to, co odvede tady ta domácnost státu, protože žena začala pracovat, je relativně hodně. To ukazují na grafu níže ty červené křivky. Ta vyšší nepřerušovaná je, nebo ukazuje nějakým způsobem, kolik odvede žena, která má děti, pokud se rozhodne pracovat. A ta přerušovaná ukazuje, kolik odvede žena, která děti nemá, tak to se rozhodne pracovat. Co když tenhle ten problém, teda pracovat nebo nepracovat, bude řešit muž? A potom on si bude zase tvrdit, dobře, já vydělávám nějakou hrubou mzdu, klidně řekněme, že by byla řádově stejná, odvedu sociální a zdravotní pojištění, ale zaplatím daň z příjmu fyzických osob, kterou si ponížím o veškeré slevy na děti, školkovná a podobně. Má manželka nepřijde o slevu na manželku, nebo o slevu na manžela, tudíž moje to, co odvedu tomu státu, bude daleko méně než v případě té ženy. Tudíž moje nějaké daňové zatížení, které vzniká z toho titulu, že já začnu pracovat, bude daleko nižší. A to nám ukazují ty modré křivky, které jsou v grafu níže. Ta plná je pro muže s dětmi, muže první vydělávající s dětmi, ta přerušovaná pro bezdětné muže první vydělávající. A to, kolik odvedete tomu státu, jiným slovy, kolik z té hrubé mzdy musíte dát státu a o kolik si ponížíte svůj čistý příjem, de facto určuje vaši motivaci k práci z hlediska daní. Proto ten rozdíl bez zdanění práce u žen s dětmi a mužů s dětmi určuje nějaký rozdíl v daňové motivaci, nebo rozdíl v motivaci k práci daňovým systémem. Vidíte, že je velmi vysoký,
a nejvyšší je u jednotlivců, kteří vydělávají spíše méně. Není nejvyšší u těch vysokopříjmových, ale u těch, kteří jsou řádově, řekněme, nějakém druhém, třetím, čtvrtém příjmovém decilu. Dobře, jinými slovy, to, co jsme doteďka de facto ukázali, dobře, máme tady nějaké rozdíly ve zdanění práce, které vyplývají z našeho daňového systému, do kterého zahrnujeme pojistná i daň z příjmu fyzických osob, ty vedou k nějakým změnám v motivaci k práci. A otázku je, je to důležité pro nás jako vůbec, nebo je to jenom nějaké cvičení, které nemá reálný dopad? Odpověď je, že důležité to je, protože zahraniční literatura říká, že zatímco muži první vydělávající de facto moc nereagují na to, jestli je zdaníte víc nebo méně, kdybych to zvulgarizoval, tak je můžete zdanit, kolik chcete, oni stejně v zásadě vydělávat budou. Tak ženy jsou daleko citlivější na to, jak moc je zdaníte. A obzvláště ženy s malými dětmi jsou velmi citlivé na to, kolik je zdaníte. A to, co náš daňový systém dělá, on tyto ženy s malými dětmi zdaní daleko více než ty muže. Takže ty citlivé ženy zdaníme daleko více než ty necitlivé muže. To znělo. Vlastně to, že jako jsme nějak ilustrovali to, že u nás, nebo de facto zopakuji jinými slovy to, co tady už říkala Klára, že u nás míra ekonomické aktivity žen s malými dětmi je velmi nízká, to ukazuje ten graf vpravo. A modrá křivka ukazuje míru ekonomické aktivity u mužů. Vidíte, pracují téměř všichni, pokud zrovna nestudují, nebo nejsou v důchodu, nebo nejsou invalidní, tak se to pohybuje téměř u 100%. Pokud se podíváte na ženy, to, co už tady Klára taky říkala, a ženy bezdětné nebo ženy, které mají už odrostlé děti, pracují taky téměř všechny de facto. Pracuje i velmi mnoho žen, pokud ještě děti nemají. Mluvíme se bavíme o ženách, které děti mají, takže jsou někde okolo 30 let věku. Tam je obrovský propad v ekonomické aktivitě. Vidíte, míra ekonomické aktivity je někde na 60%. Ty spodní grafy jenom dokládají to, že ten pokles je zejména zapříčiněn rodičovstvím, že to není o tom, že by jsme tady měli 30-leté ženy bezdětné, které by nepracovaly. Ne, jsou to ženy s malými dětmi. Pokud jsme se ještě chtěli na toto podívat s mezinárodním pohledem, můžeme se podívat na tu tabulku. Ta ukazuje míru ekonomické aktivity, nebo srovnává míru ekonomické aktivity mužů a žen v rámci Evropské unie. A de facto říká, že u mužů jsme na tom velmi dobře. Pokud se podíváme na všechny muži, tak máme pátou nejvyšší míru ekonomické aktivity mezi 28 zeměmi státu, 28 zeměmi Evropské unie. Pokud se budeme bavit o mužích, kteří mají jedno, dvě nebo tři děti do 6 let, tak jsme na tom prakticky nejlépe. Pokud jsme se ale podívali na ženy, a podívali jsme se na ženy s jedním, dvěma, třemi dětmi do 6 let, tak jsme na tom v rámci EU prakticky nejhůře. Jsme 26. z 28, respektive 24. z 28. Takže tenhle ten obrázek samozřejmě kvalitativně je podobný v různých zemích, ale u nás je tenhle ten problém velmi, velmi páčit. Teď jenom, aby nevznikla zkratka, že jinými slovy náš daňový systém zapříčinuje to, že 40% žen vypadne z trhu práce. To určitě tak není. Tady se smíchává několik vlivů, ať už se budeme bavit o tom, že v České republice je velmi dlouhá rodičovská, jak říkala Klára, a že tady máme relativně problémy s kapacitami školek a předškolními zařízeními obecně, a že tady je nějaké zažité historické zkušenosti nebo chování, že pracovat s malými dětmi úplně, nebo že s malé děti by... že malé děti by měly být doma s rodiči. Nicméně to, co to má ukázat, ten graf je, že my tady máme enormní problém s ekonomickou aktivitou žen s malými dětmi a náš daňový systém k tomu problému ještě přispívá. Místo toho, aby se ho snažil nějakým způsobem alespoň částečně zmírnit, tak on ho naopak ještě de facto eskaluje.
poslední slide k tomuto tématu. A to, co jsme vlastně tady teďka řekli, dobře, náš daňový systém, do kterého, nebo přímé zdanění práce, do kterého budeme řadit daň z příjmu fyzických osob, ale je obě pojistná na sociální i zdravotní pojištění, a, že nějakým způsobem nereflektuje motivaci žen k práci. Naopak ženy spíše demotivuje k práci. A nemělo by to tak být, protože motivace žen s malými dětmi k práci je v České republice téma. Otázkou je, jestli si je toho stát vědom a nějak se podle toho chová. To, že si stát toho úplně není vědom, jsem si naběh, že jsem to řekl takhle, bych chtěl ukázat na příkladu legislativy, kterou dalo do vlády Ministerstvo práce a sociálních věcí, a nicméně není jasné, kam bude putovat dále, a to je diferenciace pojistného na sociální pojištění. Sociální pojištění je jedna z částí zdanění práce, měla by teda velmi důležitá část, protože sociální pojištění je daleko důležitější z hlediska toho, kolik odvádíte, než daň z příjmu fyzických osob. Jako část zdanění práce by teda měla nějakým způsobem reflektovat motivaci žen práce a měla by se jí snažit zvyšovat. Úplně se tak nestalo v daném návrhu. Ten návrh, pokud v nějakým 3-4 bodech vyjmenuju, tak zněl relativně nevinně. Snížíme pojistné, ale nějak se to nedočne výpočtu důchodu, takže to nebude mít vliv na ženy v důchodovém věku. Tu sníženou sazbu pojistného bude moct uplatnit libovolný rodič dítěte. Dítětem je tam chápáno kdokoliv nebo jakékoliv dítě do 18, respektive 26 let. Ta snížená sazba bude záviset na tom, kolik ta rodina dětí má. Pokud měla 0 nebo 1 dětí, prakticky žádnému snížení nedošlo. Pokud měla 4 a více dětí, snížení bylo kompletní. Rozpočtové náklady podle ministerstva 4 miliardy. Zní to jako podpora rodin s dětmi. Otázkou je, jak to působí na motivaci žen k práci. To, co je tady hrozně důležité, je, že tu sníženou sazbu může uplatnit libovolný z rodičů dítěte. Kdo to bude? Bude to ten muž, protože vydělává víc, je neustále v práci a tak dál. Takže tady ta úprava přesně posílí motivace muže pracovat, ale nijak nereflektuje to, že máme problém s motivací ženy pracovat. Naopak to spíše přes jisté nepřímé kanály sníží motivaci ženy k tomu pracovat. Takže tady ta úprava z hlediska motivace ženy pracovat není úplně to nejlepší. Oproti tomu, jak jednoduše by se toto dalo změnit, aby jsme se dostali do nějaké legislativy, která by motivaci žen s dětmi zvýšila. Mohli bychom víc velmi podobné legislativy. Opět výpočet důchodu nějak nebude záviset na změnách pojistného. Opět snížíme sazbu pojistného. Ale snížíme ji tomu rodiči, který více pečuje o děti, což bude ten druhý vydělávající, což bude žena. Otázkou je samozřejmě v praxi, jak to zajistíte, jak řeknete, tohle je ten druhý vydělávající. Tady asi existují pak různé strategie pro praxi. Můžete říct, že to byl ten, kdo byl na rodičovské dovolené například. To už asi je věc podružná. Dobře, tak to snížíte sazbu rodiči. Jakému rodiči, jakého dítěte? V zásadě mělo by to být dítě relativně menší. My navrhujeme například do 11 let, může to být ale i třeba do 9 let. A to znamená, vy budete cílit na ty ženy, které mají malé děti a které jsme si ukázali v těch pár slidech dovnitř, třeba pár slidy zpátky, které trpí nízkou ekonomickou aktivitu. Takže vy tu politiku cílíte na mnohem užší skupinu žen a tím pádem taky ta politika může být mnohem víc intenzivní. Snížíme sazbu z 6,5% bodu na 1,5% bodu. Můžeme, pokud bychom už šli do technických detailů, tu sazbu by mohli platit druzí vydělávající ze svého základu pojistného, ne však z více než 60% průměrné mzdy v ekonomice. Tudíž, jestli si to představíme na reálném příkladu, jestli 60% z průměrné mzdy je řádově 15 000, tak žena, která by vydělává 12 000, u ní by se ta snížená sazba uplatnila na celý příjem, žena, která by vydělávala 40 000, u ní by se prvních 15 000 spojistnilo jenom 1,5% a těch zbývajících 25 by se spojistnilo těmi 6,5%. Na co tohle to míří?
tohle to míří na to, že motivace odejít z trhu práce při tom závisí na vašem potenciálním výdělku a pokud máte váš potenciální výdělek spíše nižší nebo váš potenciál vydělávat spíše nižší, tím více jste demotivováni odejít z trhu práce. Tudíž zase nějaké přesnější zacílení té politiky. Pokud se dostaneme na rozpočtové náklady, pokud budete věřit, že tato politika opravdu přiláká nějaké ženy na trh práce dřív, dostanete se na rozpočtové náklady výrazně nižší, řádově po 2 miliardy. Pokud budete tvrdit, že toto žádnou ženu nehne a stejně nic se nestane, dostanete se stejně na rozpočtové náklady nižší než v případě návrhu ministerstva. Nicméně to celé, co to má ilustrovat, je, de facto ta změna odsad sem je relativně velmi malá, velmi jednoduchá a je to jenom o tom, že tady jsme si vědomi nějakého problému a snažíme se ho nějakým způsobem zreflektovat. Tady nahoře ten problém de facto neřešíme. A nevědomky ho zhoršuje. Tak, tím bych ukončil asi první část, která se teda věnovala rodičovství a daním. Druhou část věnujeme přímá matení důchodu, nebo jak rodičovství ovlivňuje starobní důchody. A jak už jsem říkal, rodičovství velmi ovlivňuje vaši budoucí pracovní kariéru a protože vaše budoucí pracovní kariéra ovlivňuje vaše důchody, tak ovlivňuje i vaše příjmy v důchodu. Pokud žena má dítě, odchází na velmi dlouhou rodičovskou dovolenou, tím pádem vypadává z toho práce, přestává budovat nějakou kariéru, to má na ní vliv nejen krátkodobý během toho, co je z toho trhu práce pryč, ale má to na ní dlouhodobý vliv dál. Jak už říkala Klára, má to dlouhodobý vliv na nějaké riziko nezaměstnanosti. To je u těchto žen vyšší, má to vliv i na příjmy těchto žen, opět jsou nižší. To je spojeno s diskutovanými tématy jako wage gap, unemployment gap a tak dále. Tudíž rodičovství má nějaký, řekněme, tu negativní vliv na pracovní kariéru žen a to by se mělo odrazit ve starobních důchodech žen. Na druhou stranu výpočet důchodů je nějakým způsobem přizpůsobený tomu, že ženy mají děti, i když nevíme, jestli všechny, a tím pádem se snaží tenhle ten negativní efekt nějakým způsobem eliminovat. Takže ta otázka, jak velký dopad má rodičovství na starobní důchody, že není tak úplně jednoduchá k odpovědi, jak se může zdát. To, co jsme udělali, to je v zásadě skryto v tomhle složitém grafu. A to, co jsme udělali, podívali jsme se na ženy, kterým je v současnosti 20 až 40 let. Řekli jsme, dobře, oni se teďka rozhodují, jestli mít dítě nebo nemít dítě. Víme, že její starobní důchod bude záviset na její době pojištění, což je ve zkratce zejména počet odpracovaných let a také na jejich průměrném celoživotním příjmu. A otázkou je, jak narození a výchova dítěte ovlivní dobu pojištění, respektive vaše celoživotní příjmy. Odpověď asi už znáte. Pokud se ženě narodí dítě, má to negativní vliv na zaměstnanost, ať už z toho titulu, že žena odchází na rodičovskou dovolenou velmi dlouhou, co znamená, nerealizuje nějaký 4 roky vlastně práce, respektive 8 a tak dál. Potom po návratu na trh práce má mnohem větší riziko nezaměstnanosti, což zase opět jakoby hrozí snížením její doby pojištění. Takže toto vlastně z tohoto titulu rodičovství by mělo mít negativní vliv na dobu pojištění u žen. Na druhou stranu na toto zákon o důchodovém zabezpečení pamatuje a vlastně má takzvaný institut náhradních dob, které se to snaží nějakým způsobem eliminovat. Takže to je jeden kanál, kudy rodičovství může ovlivňovat starobní důchody přes dobu pojištění, přestože ženy stráví menší dobu pracovní kariérou, tím pádem její doba pojištění může být menší. Druhý kanál je přes příjmy, celoživotní příjmy žen. To, že žena má dítě, má dlouhodobý dopad na její příjmy, což by zase mělo ponížit nějaké průměrné celoživotní příjmy.
Zase zákon o důchodovém zabezpečení má nějaké instrumenty, které by se to snaží toto snížit, tento dopad, ať už se budeme bavit o vyloučených dobách nebo o zabudovanou progresivitu v tom daňovém systému. Toto je teda vlastně de facto jakýsi mechanismus, jak rodičovství ovlivňuje starobní důchody žen. A tady jsou už jenom výsledky, jak to dopadne. Pro ty zmiňované modelované ženy v věku 20 až 40 let, které se rozhodují, buď zůstanou bezdětné, nebo budou mít jedno dítě, nebo budou mít dvě děti. A jaký to má vliv na jejich měsíční starobní důchod. Pokud začnu odzadu, vliv na starobní důchody jsou v poslední tabulce. A ty nám ukazují, že pro průměrnou ženu, která měla jedna nebo dvě děti, a která dosáhla základního, středního nebo vysokoškolského vzdělání, jsou tyto dopady v řádu 100 korun. Nejnižší jsou asi tady, v řádu 230 korun u ženy s jedním dítem a základním vzdělání, nejvyšší u žen s vysokoškolským vzděláním a dvěmi dětmi 433 korun. Pokud jsme si vzali jakéhokoliv z těchto šesti typů žen, řekněme ženu s dvěma dětmi a se středoškolským vzděláním, udivíte, že měsíční důchod v důsledku rodičovství u ní klesne v současných cenách o řádově 230 korun. Čím je to způsobeno? Je to způsobeno s poklesem těch dvou hlavních charakteristik, které jsme měli v tom předchozím grafu a které určují výši starobních důchodů. Jedna z nich je poklesem nebo změnou v době pojištění, to ukazuje ta horní tabulka. Ta spodní tabulka ukazuje vliv průměrného příjmu, celoživotního příjmu matky. To, že ten starobní důchod klesne jenom o 228 korun, je dáno tím, že pro stejnou ženu, to znamená pro ženu s dvěma dětmi a středním vzděláním, doba pojištění důsledku rodičovství klesne o 1/3 roku. Což je relativně málo, když si uvědomíte, že rodičovská může být v této době až 4 leta, předtím máme období mateřské dovolené a tak dále. To, že ten pokles je relativně malý, to je ležený 1/3 roku, ale u všech typů žen je v průměru pod 1 rok, tak je zapříčtěno tím, že období rodičovské a mateřské dovolené je tzv. Náhradní dobou, tudíž nemá na dobu pojištění vliv. Takže tady je vidět jeden obrovský vliv toho, řeknu, ochranného mechanismu, který nezřečí neutralizovat dopady rodičovství na starobní důchody, a to je náhradní doba pojištění. Pokud se podíváme na průměrné příjmy té naší vybrané ženy, průměrné příjmy této ženy klesnou řádově o necelou 1000 korun. Což vám možná připadne málo na to, že tato žena de facto 8 let nepracovala a tudíž tam nerealizovala žádné příjmy. Tady se projevuje další ochranný mechanismus, což je takzvaná vyloučená doba. A ta vyloučená doba říká, že v období rodičovské a mateřské dovolené se dané příjmy nepočítají do průměrného příjmu ženy, pokud si to ta žena sama nepřeje. Takže proto je ten tady pokles relativně malý. Navíc se u průměrných příjmů projevuje ještě vliv progresivity v důchodovém systému, který tuto změnu řádově na úrovni 1000 korun ještě poníží téměř o čtvrtinu. To znamená, na průměrné rodičovství, na průměrné příjmy, které vstupují do výpočtu starobního důchodu. Teď jsem zapomněl začátek mé složité věty už, takže to řeknu jednou. Takže rodičovství na částku průměrných příjmů, která vstupuje do té formule, se projeví jenom poklesem řádově 300 korun. Dobře, de facto, pokud zapomenete na tyhle ty složité tabulky, které de facto ty první dvě akorát říkají, dobře, důchodové zabezpečení tady má relativně složitý instrumentárium, které velmi snižuje dopady rodičovství, tak vidíte, že ano, na starobní důchody
rodičovství dopadá v řádu 100 korun a celé je to řízeno tím, jak se mění pracovní kariéra žen. Tím, že ty ženy mají mnohem větší riziko nezaměstnanosti, že tím, že mají nižší příjmy. Na průměrnou ženu to dopadne řádově od 230 do 430 korun. A mohli jste si říkat, dobře, ale co když se nebudeme bavit o průměrné ženě, ale budeme se bavit o ženě, která je enormně vystavena tomuto riziku, která bude vystavena o 50% vyššímu riziku nebo o 100% vyššímu riziku. Od čeho riziku? Riziku nezaměstnanosti nebo to snížení příjmu. Potom odpověď, jak to dopadne na její starobní důchody, jsou v druhém, respektive ve třetím řádku. To, co tady zase vidíte, ano, dopady se zvětší, ale furt se držíme v dopady řádu do 1000 korun. Aby jsme dostali nějakou relevanci, současný rozdíl mezi starobními důchody mužů a ženy řádově více jak 2000 korun. Takže ano, není to málo, na druhou stranu není to ani hodně. A pokud bych měl teda ještě na posledním slajdu ukázat dobře, de facto celé, co jsem tady tvrdil, bylo v důchodovém zabezpečení existují relativně silné instrumenty, které nějak potlačují dopady rodičovství na starobní důchody. Řekl jsem, že jsou to zejména dva instrumenty. Jedna je rodičovská dovolená jako vyloučená doba, druhá je rodičovská dovolená jako náhradní doba pojištění. Tady vidíte, jak by rodičovství dopadlo na starobní důchody žen, pokud by rodičovská dovolená nebyla vyloučenou dobou, respektive nebyla náhradní dobou pojištění. Je tam vidět, že ty dopady by byly mnohonásobně vyšší, takže ten systém důchodového zabezpečení relativně efektivně chrání ženy před poklesem starobního důchodu. Druhý řádek ukazuje takovou věc, která relativně není moc často akcentovaná, nebo i v současnosti máme rozdílný důchodový věk mužů a žen, pokud ženy mají jedno nebo více dětí, což bylo je bráno velmi často jako benefit těch žen, protože odejdou dříve do důchodu. Na druhou stranu tady je ta odvrácená strana mince. Tím, že odejdou dříve do důchodu, tak oni nestihnou nasbírat větší dobu pojištění, protože přestanou pracovat dříve a to dopadá negativně na jejich starobní důchody. Takže pokud bychom stále udržovali nižší důchodový věk žen, tak ženy s menší s dvěma dětmi by odešly o 2 roky dříve a měly by o další 300 nižší důchod, u žen s vysokoškolským vzděláním o více jak 500 nižší důchod. Pokud bych měl taky ve dvou bodech shrnout teda mu prezentaci, první část týkající se rodičovství a daňové podpory. Daňová podpora je v České republice relativně velmi vysoká, problém je s její strukturou. Výrazně demotivuje ženy od výdělečné činnosti a upřímně to nevypadá asi, že by to bylo příliš téma při současné budování současné legislativy. Nicméně téma by to být mělo. Pokud jsme se podívali na rodičovství a starobní důchody, dobře, tady je vidět, že rodičovství má vliv na starobní důchody bez zesporu. Nicméně ten vliv je velmi utlumen nějakými instrumenty důchodového zabezpečení, které jsou přímo proto tady vytvořeny a proto se bude pohybovat v řádu 100 korun měsíčně. Takže ten důchodový systém rodičovství relativně efektivně eliminuje dopady rodičovství a snaží se dál eliminovat typu vlastně momentálně probíhající odstraňování diferenciace důchodového věku. Určitě typu diskutovaly se věci sdílení důchodového pojištění, které by bylo zase z hlediska tohoto tématu, takže nějakého dopadu rodičovství na starobní důchody je taky zajímavé. A tady asi skončím, protože už jsem enormně přetáhnul. Díky Jiří za vyčerpávající prezentaci po všech stránkách. A já bych teďkon trošku chtěl nastolit zase takový, se říká hezky anglicky, big picture. Asi přeložit jako velký obrázek asi je nevhodný, ale
Tak, otázka. Proč máme málo dětí v Evropě? Je to něco, co... Je to pro mě je to překvapující, že tu otázku si vůbec tady klademe, protože to, jak stát cpe vlastně rodičům ty peníze, je vlastně až neskutečný v mnoha těch zemí. A přesto ty rodiče se k tomu nemají. Tak čím to bude? Vybrali jsme velmi zajímavou studii, která koluje ve, má dva různé názvy, ale my jsme si přijali ten jednodušší a přeložili jsme ho, proč tedy ženy v Evropě nechtějí mít více dětí. Autoři jsou němečtí ekonomové, jeden z nich ale působí na prestižní americké univerzitě, druhý den druhý v Boně, a ta studie, jak už jsem řekl, bude publikovaná jako velmi, velmi prestižním časopise vědeckým. No a motivace té studie je právě to, co jsem řekl. Mnoho zemí se potýká s extrémně nízkou porodností i přesto, že tu státy, no vlády se snaží skrze mnoha opatření motivovat k tomu, aby měli dětí více. Nebudete platit daně, žádné skoro, budete čerpat různé bonusy a tak dále, porodné a tak dále. A přesto se to v mnoha zemích míjí účinkem. Tady jsou výdaje podle OECD, to jsou takzvaný family benefits, všechny možné podpory rodiny, co jdou od státu k rodinám, a jsou ve výši, například pro Českou republiku OECD to spočítalo ve výši 3,5% HDP. To není málo úplně. Pro Německo to je podobně, Francie třeba ještě více, jiné státy trochu méně, ale v průměru prostě se bavíme o nějakých 3% HDP, co jdou na podpory rodin. Co je ještě zajímavější, je ta struktura té podpory, protože ta se velmi, velmi liší podle zemí, a Česká republika dává obrovský důraz na tax breaks, na daňové úlevy, na cash, nějaký cash benefits, a relativně málo na services, to jsou například ty školky, předškolní zařízení. V tom jsme skoro, bych řekl, když se podíváte na výšku tohoto sloupečku, v tom jsme skoro nejmenší. Jiný státy, vidíte, že třeba ty daňové podpory jsou výrazně nižší, například Dánsko nemá skoro žádný, dává větší důraz třeba přímo na cash nebo tax, nebo teda ty services, naopak services jako školky a tak dále mají výrazně větší podíl. Takže tohoto vyplývá, že to skoro vypadá, že to těm rodinám jako cpeme horem dolem, a oni ne a ne. Tady ten graf ukazuje vývoj míry porodnosti v různých zemích. Českou republiku jsem tady říkal, pohybuje se zhruba na té nižší úrovni, 1,45, nebo míří k 1,5. V současné době jsme spolu se státami, jako je Německo, Španělsko, Polsko, možná jo, Rakousko. Naopak státy jako Francie, Norsko, Belgie v tomto obrázku, ale mohl bych tam k tomu přidat i třeba to Dánsko, v tom s tou porodností na tom výrazně, výrazně lépe. Tak, co vlastně autoři o tom vlastně říkají? Oni začínají takovým zajímavým citátem, který jsem se jako nedovolil přeložit do češtiny. It takes a woman and a man to make a baby. Což ten přesný příklad asi bych se o to ani nepokoušel, ale princip je tak jednoduchý, že prostě na to, aby to dítě tedy se narodilo, tak se na tom ty dva partneři musí jednoduše dohodnout. Že to jaksi nevzniká nějakým unilaterálním způsobem, to dítě. A oni prezentují velmi zajímavou evidenci o tom, že co se týče mít ochoty další dítě, tak ty páry v Evropě se výrazným způsobem liší. Nesoulad uvnitř páru je výrazně, výrazně vysoký. A existuje prostě mnoho párů, kde jeden nebo druhý se z nějakého důvodu nesouhlasí s tím, aby měli další dítě. Dále ukazují evidenci, to ukazuji na tento grafu, teda abych to přímo řekl. Tady na tento grafu je trošku složitější, ale ty modrý státy jsou státy, které mají problémy s nízkou porodností, červený jsou státy, které s nízkou porodností nemají problém. A tady je ten horizontální osa, je podíl párů, v kterých nesouhlasí žena s tím, aby měli další dítě.
Vertikální osa je podíl páru, kde nesouhlasí muž, aby měli další dítě. A to jsou teda páry, které už jedno dítě mají. A zajímavé je, že právě ty modrý páry, které mají tu velmi nízkou pozornost, velmi nízkou porodnost, je výrazná větší dominance párů, kde nesouhlasí žena mít další dítě. Jo? Naopak muži by chtěli. Čím jdete za rodinama, které již mají dvě děti a ptáte se jich, chtěli byste další dítě, tam logicky těch počet párů, kde aspoň jeden nesouhlasí, je výrazně vyšší, prostě ve všech zemích, protože rodiny chtějí mít nějaký omezený počet dětí. Nicméně ten rozdíl mezi těmi zeměmi s tou relativní vyšší porodností a s tou vyšší porodností je ještě výraznější. Takže de facto, když bych to měl trochu zvulgarizovat, ty ženy, které si již zažily ty dvě děti, opravdu nechtějí další dítě, když to ty muži možná si by si ještě nechali říct. Jo? Ještě chci povědět, že tady ta 45 stupňová vlastně linie ukazuje, tam ta země leží, když stejný podíl párů, nebo je tam stejný podíl párů, v kterých nesouhlasí muž anebo žena o to další dítě. Takže to je jedna z těch věcí, co ty autoři předesílají tuto evidenci jako první. A to nastínuje několik důležitých věcí, že prostě že uvnitř páru může být výrazná heterogenita v tom, co ten, který muž anebo žena chtějí. A to, co vlastně zažívají při tom, když to dítě první mají, jak to se o ně stará, jak dále rozvíjí, má na to právě výrazný vliv. To, co dále ukazují, je, že právě v evropských zemích s nízkou porodností se muži na péči o děti podílejí poměrně málo. A jsou to právě ty ženy, kterým zůstává většinu práce vlastně na nich. A právě v těch zemích, kde většinu péče zastává žena, typický příklad bych řekl Česká republika, má také žena větší tendenci právě to další dítě vetovat. Prostě říct, já mě už to stačilo. Naopak v zemích s vyšší porodností se muži naopak více podílejí na péči o děti. A otázka schody či neschody ohledně počtu porodků je prostě potom v té populaci těch párů poměrně rovnoměrně je rozložena. Takže ještě dál. Takže jak je to s tím vztahem o tom, kolik vztahem o tom, jak se muži starají o děti? To je tady na horizontální ose, kde ty autoři nějakým způsobem aproximovali v těch datech to, jestli se muž stará hodně nebo málo o děti a jaký to má vztah nebo jaký to má vztah s rozdílem mezi podílem párů, kde víc nesouhlasí žena versus víc nesouhlasí muž. Takže když tady máme třeba Rusko, tak v Rusku výrazně víc, nebo Českou republiku, České republice je výrazně větší podíl párů, kde nesouhlasí žena s dalším dítětem, než nesouhlasí muž, proto jsme nad nulou. A naopak v Norsku nebo Belgii je to přibližně na nule. To znamená, že tam stejný podíl, kde nesouhlasí muž i žena, ne muž nebo žena. A oni ukazují, že existuje určitý nějaký korelační vztah mezi tím právě, jak moc se muž stará o děti doma a jakým způsobem vlastně, jaký je rozdíl mezi podílem párů, kde nesouhlasí žena nebo muž. Takže de facto, když bych to měl trošku interpretovat, tak čím více se muži starají o děti, tak v té zemi jsou ženy ochotny mít více dětí. To platí, tak jako ten vztah není extrémně silný u párů s jedním dítětem, další, ale je to extrémně silný u párů teda s dvěma a více dětmi, kde teda otázka mít to třetí dítě vypadá, že zásadní roli v tom hraje právě to, jestli ten muž je aktivní. Muž je aktivní v té péči o děti. Můžu se zeptat, ano? Jak se definuje zapojení muže do povědnosti při péči o děti? No to v těch datech vyplňují nějaký dotazník, kde řeší, jako kolik ten muž, nebo se ptají, kolik ten muž jak si se zapojuje vlastně, kolik hodin tráví s dětmi například tak dále. Můžu se zeptat, když jste byl přerušený, jsou to páry, nebo to vypovídá muž o ženě a žena o muži? To pár, každý za sebe. Každý za sebe.
sebe. A jsou to páry. Ano, vždycky je to, vždycky zeptej vnitř páru. Tak, co to vlastně ukazuje, že jsou určitými rozdílný že čím jsou rozdílnější preference, nebo s každým dalším dítětem, která ta rodina má, tak vlastně se zvyšují rozdíly preferencí vůči tomu, jestli mít ještě další dítě. Kdy, a zejména v těch zemích, kde prostě ženy zajišťují větší, nebo mají ty náklady na to rodičovství, jde více za nima. To má velmi důležitý dopad pro veřejnou politiku, protože pokud máte zemi, kde většinou ženy zajišťují tu péči o děti, nebo z větší části, mnohem větší části, tak aby ta politika porodnosti nebo podpory porodnosti měla nějaký efekt, tak ty politiky musí být taky zaměřeny na ty ženy a ne na ty děti. Ne na ty muže. A to se vracíme k tomu, co tady říkala Jirka a co říkají i ty autoři té studie, že přesně ty daňové bonusy, které z větší části jdou právě za muži prostě nemůžou mít efektivní dopad na to zvýšení té porodnosti, prostě proto, že to těm ženám nic nepřinese, neuleví jim to. Naopak ty politiky, které cíleně ulehčí právě to břemeno péče o děti, například předškolní péče, tam naopak ta míra efektivnosti podpory porodnosti je poměrně vysoká. Oni se snažili též kvantifikovat ty relativní náklady v těch politikách. Oni jako trošku to zjednodušili a zeptali se, kolik musíme vynaložit peněz na to, abychom podpořili vlastně narození dalšího dítěte, pokud tu politiku zaměříme na ženu, versus pokud tu politiku zaměříme na muže ve smyslu daňového bonusu. Vidíme, že to náklady na to další dítě, například na to druhé dítě, jsou výrazně vyšší, když se zaměříme na podporu v uvozovkách mužů přes třeba ty daňové bonusy, než když se budeme snažit podporovat ženy. Což je mimochodem, když se podíváme na historii České republiky, která je rekordmanem v daňové podpoře rodin, tak by nás vlastně nemělo v kontextu této studie vůbec překvapit, že máme stále podpory s porodností. Prostě proto, že se míjíme. Že ta veřejná politika se zcela míjí v tom, co vlastně efektivně může zvýšit ten blahobyt těch rodin, který by zvýšil potenciální porodnost. No, zvýšil porodnost své společnosti. Je třeba, ta studie de facto bere v potaz to, že muži prostě v některých zemích nechtějí z nějakých kulturních, sociálních důvodů se podílet na péči o děti, nebo se podílejí relativně méně. To můžu říct prostě i z vlastní zkušenosti, když jsem žil část svého života v Dánsku a část tady, takže ten rozdíl je prostě v tomhle přístupu výrazně kulturní, je prostě výrazně vyšší. Ale nepřímo vlastně ta studie říká, že vlastně pokud se najde nějaká cesta k tomu, aby ty muže přesvědčit o tom, aby se stali jaksi rovnoměrnými partnery v té péči o děti, že by to mohlo mít vlastně i pozitivní dopad na tu porodnost v té dané zemi. Takže abych naspátek se vrátil v České republice, pro boha už nezvyšujme daňové úlevy na zvýhodnění dětí. Už jsme to tady dělali 15 let a je vidět, že nám to nepomohlo nic dobrého v té porodnosti. V tomto můžeme říct, že IDEA je naprosto apolitický think tank, protože na daňové podpoře rodin s dětmi se shodnou všechny strany na české politické scéně, vládní nebo. Ale snažíme se naopak podpořit i ženy v té aktivitě, protože je vidět, že na trhu práce nebo prostě se snažíme se jim pomoct v té časovém břímě, které jim ty děti přinášejí, například podpoře těch předškolní výchovy. Tam naopak z toho mezinárodního pohledu jde relativně málo veřejných prostředků, ať už se podíváme na platy učitelů, na ve školkách, nebo na kapacitu školek, nebo na neexistenci jeslí.
Takže to je z mého pohledu vlastně celkem jasná message a tímto otvírám tady diskuzi a těším se na vaše reakce. Já bych se chtěla zeptat, co se týče toho daňového nastavení, jak to tady odrazuje ženy, aby se vraceli zpátky do pracovního procesu. To máte pěkně teda spočítáno, že ty ženy to odrazuje, ale máte to podpořeno nebo ověřeno i nějakým průzkumem těch žen, že si to opravdu takhle počítají, že ty daně jsou to podstatné, protože jak se potom řekl i v té závěrečné studii, tak vlastně ty daně nejsou až tak důležité, důležitější jsou ta opatření, která cílí na snížení břemene no, takže vlastně v té první studii říkáme, máme to daně špatně nastaveno, měli bychom to prostě udělat jinak, aby jsme daňově neodrazovali ženy od návratu do práce. A v té druhé, v tom, co jste pak představili, teďka v tom té poslední prezentaci říkáte, že daně jsou vlastně stejně jedno, že je lepší než školky. Takhle jsem to asi nechtěl říct. Tak za prvý, ta poslední prezentace je o porodnosti a tam toto je o participaci na trhu práce, což jsou samozřejmě dvě různé jako věci. Za druhý, jako my spíš říkáme, nedizajnujeme ty daně, aby to dělali ještě horší, než to je. Jo? My empiricky zatím v historii České republice nejsme schopni to oddělit, ty efekty málo školek a špatný daně, prostě protože to tady simultánně s náma je posledních 10-15 let. Takže jako to, co asi se snažíme říct, prostě pojďme to udělat tak, aby to všechno jako celek dávalo smysl. Dává smysl neodrazovat daňově ženy aktivita trhu práce a ještě jim poskytnout ty služby, které jim to k tomu pomůžou, a ještě to může mít dopad na to, jestli vůbec jsou ochotní mít to dítě, což byla ta vlastně ta poslední studie. A já možná, jestli můžu jenom k tomu dodat, ono to samozřejmě není tak, že by si to ty ženy takhle spočítaly, jo, to asi nikdo neočekává, ale to tak není asi nikde a přesto se ukazuje, jakoby ať už v zahraničí, anebo i u nás, že ty ženy na to reagují. Jo, já jsem třeba publikovala studii na dopady společného zdanění manželů, které tady u nás bylo kdysi dávno zavedeno a které mělo vlastně podobné jakoby demotivační účinky na ženy, jako třeba dnešní sleva na nepracující manželku. Jo, ten institut byl velmi podobný. A v té studii se ukázalo, že ty ženy opravdu snížily tu svoji participaci na trhu práce. Takže oni si to samozřejmě nepočítají do těch detailů, ale třeba to, že jakoby se vám narodí dítě, jste doma s tím dítětem a najednou vlastně tomu vašemu manželovi někdo řekne, mohl by si teď uplatnit tu slevu na tu nepracující manželku, když je ta žena doma s tím dítětem. A on přinese tomu zaměstnavateli ten papír a najednou mu vrátí prostě 25 tisíc na daních. A ty ženy si to nemusí počítat, aby viděli, že tohle je něco jakoby reálného. A tohle je něco, co je pak právě demotivuje od toho, aby se na ten trh práce vrátili. Takže tam jakoby nemusí samozřejmě zatím být, že ty lidi dokonale rozumí daňovému systému, nebo si to všechno umí spočítat, ale ta praxe je to trochu naučí a prostě ukazuje se, že i když si to neumí spočítat, tak prostě ty reálné dopady tam jsou. No, je to podle mě důkazem toho, že funguje tím pádem sociální politika státu. Já jsem měl na problému z druhé strany. Takže vy to stavíte ekonomický pohled a řeknete si, to je krásná věta. Vy jste řekli jako negativní poselství, že to demotivuje ty ženy k účastí na trhu práce. A že nejlépe je motivovat a budete motivovat i tím, že jim odvedete tu daňovou podporu. Takže vlastně je to ta metoda, ano, sebereme lidem podporu státu a oni se postarají sami. Kéž by to tak šlo. No, tak ale k tomu směřoval, to aspoň jsem rozuměl tomu tak, jak jste to říkali, protože na druhé straně, když já si pomínám sociální pohled, tak společnost má zájem o to, aby děti byly řádně vychovány, aby nebyly do malinka s klíčkem, jak se říká na krku. A řada těch rodin zase ocení to, že mají možnost, aby ta žena zůstala déle, a to vidíme ve svým okolí, ve své rodině. Prostě ani ta žena nechce sama od sebe běžet do té práce hned, ne každá, rozumím tomu, že některý já. Každá. Co si to nemůže dovolit, když by ráda s dítětem zůstala, že si to má ekonomický podmínky. Takže já bych nestavil ty pohledy takhle vyhraněně. Tohle znělo tak jako, že podporovat daňově rodiny s dětmi je naprosto špatný a nejlepší by to bylo úplně to zrušit, jestli jsem vám rozuměl. Ne, nerozuměl jste nám ani trochu. Tak
Za prvý Jiří navrhoval přímo podpořit ženy tím slevou na pojistným. To není, že někomu něco seberem, my jsme dokonce navrhli tady přímo v jeho prezentaci, že ženy budou mít nižší odvody na sociální pojištění, nižší odvody na sociální pojištění. Takže my jsme tady nikomu nic neodebírali, my jsme naopak tady, když už, tak jsme navrhovali přestrukturovat tu podporu. Jo? A za druhý, jestli vám, já nevím, jestli vám nestačí ta evidence. Hned tím zasáhnete zase do rovnosti na trhu práce. Takže vy máte zase z těch sociálních konvencí povinnost udělat rovné šance pro všechna pohlaví dneska všichni na trhu práce. Tímhle samozřejmě zase určitou část rovnosti. Ale my se snažíme říct, že už teď ty rovné šance neexistují, i když to možná na první pohled vypadá, ale tak to prostě není. Díky tomu, že ten muž si aplikuje ty odčitatelné položky nebo daňové zvýhodnění, tím se automaticky ta žena znevýhodňuje při té participaci. Takže žádná rovná šance neexistuje. Za druhé, tady To není pravda. To není pravda. A za druhý, jestli vám připadá tato evidence málo o tom, že existují různá představa o tom, kdo chce mít další nebo jak chce mít další děti u nás versus v jiné Evropě, tak už nevím, co bychom vám mohli ukázat. Prostě v České republice ty ženy nechtějí mít ty další děti prostě proto, že jim neustále zvyšujeme ty náklady toho návratu na ten trh práce. Právě těmi daňovými slevami. Mimo jiné. Jiří, chceš reagovat? Já asi už hodně bylo řečeno. De facto se furt bavíme o tom, jako jak efektivně utratit ty dané peníze na to, aby jsme měli více dětí a aby jsme měli ty rodiny finančně spokojené. A nemůžu si pomoct, ale furt docházíme k tomu, že dávat tuhle tu podporu přes slevy na manželku nebo ten návrh, co tady byl, to vynaložíte stejné množství peněz, ale ten efekt je daleko horší. Ať už krátkodobě, protože dlouhodobě to skončí u toho, že ta žena bude mnohem s větší pravděpodobností nezaměstnaná, bude mít nižší mzdu, to je nevýhodné jak pro ní, tak pro její domácnost, tak ve finále pro ten stát, protože vybere míň a tím pádem bude moct v budoucnu rozdělit míň, protože vybere míň. A tu druhou myšlenku jsem zapomněl, takže tady asi skončím. A jako ty školky, to je stejně tak relevantní věc, jako má smysl podporovat ženu přes slevu na manželku, kde to je podpora v ekonomické neaktivitě, nebo má smysl dát těch stejný objem peněz do toho, aby ta žena mohla to dítě dát do té školky, pokud chce. Konec konců myslím, že Barbara Pertol-Gebická ukázala, že relativně velké množství žen by tady chtělo pracovat a ty ženy dá do té a ty děti dá do té školky, ale prostě nemůžou, protože místo na ně není. No. A dopadá to potom na jejich celou pracovní kariéru. Já bych možná k tomu ještě jakoby dodala, že my těm rodinám nechceme brát, my jim právě chceme jakoby nechat tu volbu. Protože ve chvíli, kdy jim dáte ty peníze jenom pod podmínkou, že ta žena bude doma, tak to není volba přece. A tady já se skončím. Já se musím přiznat, že jsem trošku už alergická na to, jak se stále říká, že to je sleva na manželku, to je prostě sleva na manžela nebo manželku bez příjmu. My tam je pořád ty ženy cpeme do toho, aby byly doma, aby to byly oni, kteří pečovali o to. Uvědomme si, kam my se tady všichni vysokoškolsky vzdělaní pořád tu ženu suneme. Ona je v té domácnosti, ona pečuje. Ona si neuplatňuje slevu na dítě. Byla jsem to třeba já, kdo si to uplatňoval, a ne manžel, nehledě na to, že teďka už máme slevu z daně. Takže je to úplně jedno, kdo to uplatňuje. To už ta výše příjmu muže nebo ženy to neovlivní. Ale já jsem se chtěla trošku věnovat, to jsem se malinko nechala unést, to se omlouvám. Chtěla jsem se věnovat trošku tomu, jestli my se nedíváme na ty partnery dva v rodině odděleně. Ano, jako kdyby každý stál na trošku jiném břehu. Oni ve skutečnosti vlastně s těma penězma hospodaří dohromady. V ideálním případě. Takže ono je to tak trošku jedno, kdo si uplatní tu slevu. A tam, jak říkáte, u toho, když žena už nebo ten jeden rodič nepracuje a jeden pracuje,
tak ten druhý, kdo pracuje, si může na to druhého rodiče uplatnit teda tu slevu, ale pořád je to, uplatňuje se sám slevu na poplatníka a uplatňuje na toho druhého rodiče, který nemá žádný příjem. V případě, že oba pracují, tak si oba uplatňují pořád ještě slevu na poplatníka, takže pořád mi tam zůstávají dvě naprosto stejné a v naprosto stejné výši slevy. Já si myslím, že ta motivace je třeba víc k tomu, aby ten rodič, který se vrací po rodičovské dovolené a neměl žádný příjem, aby po návratu do zaměstnání měl dostatečný příjem, aby byl tak vysoký, že se mu vlastně zvýšila ta výhoda, nebo ta výhoda byla vyšší, než okolik ten pracující rodič předtím si uplatňoval tu slevu. Tam jde o tu výši příjmu. Aby nešli, nebrali podhodnocená zaměstnání, finančně podhodnocená, aby ta výhoda převýšila vlastně to, že já teďka jsem se vrátila do práce, tudíž mám nějaké náklady na dopravu, na stravování mimo zaměstnání, na školku a tak dále, nehledě na to, že my tam máme nějaké školkovné už teď. Takže možná se dívat na ně jako pár a neoddělovat je. Ta si řekla hodně věcí, jako ta jedna věc, kdo uplatňuje ty slevy, jestli může uplatňovat kdokoliv a podobně, do jisté míry můžete mít pravdu u zvýhodnění na dítě, které jde do bonusu, úplně 100% nemáte, ale můžete jí mít. Mnohem menší pravdu budete mít, pokud se budeme bavit o školkovným a podobně další slevách, které už do bonusu nejdou. A pokud si pamatuju dobře, tak jsme počítali, že asi polovina domácností s dětmi do 6, nejmladším dítětem do 6 let nevyčerpá veškeré slevy, které jí daňový systém nabízí. Takže ono to tak úplně jedno není, kdo tu daňovou slevu čerpá, protože i když ji bude se čerpat ten, kdo vydělává víc, tak jo, ty domácnosti mají problém ty slevy vyčerpat a podobně. Takže tady bych úplně jako tak razantní nebyl, že to je úplně jedno. Nehledě na to otvíráte další velikánský problém, jestli si ty domácnosti opravdu jako ty příjmy tam nějak přerozdělují a podobně, což se ukazuje v datech, že to tak úplně není a tak dál. Tak já bych reagovala jakoby úplně na tu vaši první poznámku, že tady říkáme tý slevě na nepracující manželku. To je samozřejmě zjednodušení a bavíme se tady o těch ženách pečujících, ale to je prostě proto, že samozřejmě, že to nejsou všechny. Samozřejmě, že jsou tatínkové na rodičovských dovolených a samozřejmě, že jsou ženy, které si uplatňují slevy na nepracujícího manžela, ale je to prostě pořád u nás tak unikátní, bohužel, fenomén, že pokud chceme paušalizovat, tak prostě jsou to ty ženy. Jsou to ty ženy, které se starají o děti. A jsou to ty manželé, kteří uplatňují tu slevu na tu manželku bez příjmu. Jo, takže jakoby paušalizujeme samozřejmě, ale prostě je to založené bohužel na té jako tvrdé skutečnosti, která tady u nás takováhle je. A já bych ještě pak jakoby řekla k tomu, ono samozřejmě se vždycky říká, že je to přece jedno, jestli tu slevu si uplatní ten manžel nebo ta manželka, když ten rodinný rozpočet o tu částku nepřijde, že jo? Když máme tu slevu na to dítě, tak prostě dostane ji ten manžel, ale nikam se to nestratí. Ale to není jakoby o tom, jestli si to oni mezi sebou vymění nebo nevymění a kdo to uplatní. Tam je to o tom, že když ta žena přemýšlí, jestli se vrátí na ten trh práce třeba po 2, 3 nebo i 4 letech, my neříkáme, že musíme nahnat do té práce za půl roku, ty ženy nutně, ale když ona dělá tohleto rozhodnutí a ty není muž už pracuje, to je situace, ve které je velká část rodin a ona se rozhoduje, jestli na ten trh práce má jít nebo ne, tak tam je spousta jakoby mínusů, náklady na péči o děti, stravné, dopravné, samozřejmě zaplatí ty daně a pak jsou tam věci, které by mohly snížit tu jakoby zátěž, ty náklady a to by třeba mohla být ta sleva na to dítě. Ale tu už uplatňuje ten manžel, to není něco, co jí už to jakoby v tomhle rozhodování, to pro ní není relevantní, protože ať ona je doma nebo není, tak tu slevu ta rodina dostane. Jí už ta sleva jakoby nepomůže, nesníží ty náklady spojené s tím, že ona chce začít pracovat. A naopak třeba ta sleva na tu nepracující manželku jde proti tomu, protože ona ví, že když půjde do práce, tak ten manžel vlastně ztratí tu slevu. Takže ona si sice uplatní tu slevu na poplatníka, ale manžel ztratí tu slevu na tu manželku. Že to jakoby není úplně o tom, jestli oni si mezi sebou ty peníze předají nebo nepředají. To je prostě čistě to rozhodnutí té ženy v té situaci, kdy ten muž už pracuje, uplatňuje ty slevy a bohužel tu slevu jakoby nemůže už uplatnit ten druhý rodič, takže jí ta sleva, tu její daň už nesníží. To je vlastně všechno, co my říkáme. Fakticky sníží z jejich pracovních příjmů.
Já to tam prostě vidím. Ona si to uplatní. Ne, že ne. Nehledě na to, že ona vydělá další příjem navíc. Dnešní sleva, kolik to vychází, při 15% zdanění, 165 tisíc superhrubé mzdy, je to včetně teda pojistného zaměstnavatele, takže kolik ona musí vydělat, aby si uplatnila? 125 tisíc, 128 tisíc hrubého ročně. A uplatní si svoji slevu na poplatníka. Ano, takže to uplatní, ale manžel přijde o tu slevu. Navíc je přínos čistého příjmu. Já to možná na to navážu. Jinými slovy, to, co vlastně říkáte, je, že ona musí udělat, vydělat alespoň 125 tisíc na to, aby pokryla tu ztrátu toho manžela, tu slevou na manželku. A teď to srovnejte k nějakému páru, nebo k nějakým páru, který nebude sezdaný, nebo k nějakému jednotlivci. Ten nemusí vydělat 125 tisíc, aby pokryl nějakou jinou ztrátu. Takže ta žena efektivně ztrácí 25 tisíc, ta domácnost ztrácí 25 tisíc. Ale jasně, ale nás přece zajímá ten pohled na to, pokud se žena vrací na trh práce, od kdy začínají být její příjmy zdaněny. Říkáme, že pokud to je žena samoživitelka, tak jsou zdaněny její příjmy od 125 tisíc, ty říkala výš. Pokud je to žena manželka, tak je zdaněná už její první koruna. Takže těch prvních 125 tisíc sdělí se zdaní komplet celý. Ta samoživitelka ne. To je asi všechno. Jo. A ještě, jakože domácnost samozřejmě hospodaří spolu s penězmi, to je pravda, ale to neznamená, že uvnitř domácnosti nemůže být různé rozdílné názory na nějakou věc. A konkrétně, jak jsme zde prezentovali tuhle evidenci, Česká republika evidentně se výrazně liší v tom, co muž a žena uvnitř páru si přejí, jestli si přejí další dítě. Takže skutečně existují rozdíly uvnitř domácnosti mezi mužem a ženou. Rozdílné preference a tak dále. Takže jak si dívat se čistě na domácnost agregátně a její rozhodování není je prostě nepřesný pohled, protože prostě uvnitř domácnosti existují různé preference a různé zájmy, po kterých se dohadují vlastně. Možná by bylo docela zajímavé zkusit udělat nějaký výzkum, jestli je větší demotivace, to, co vy říkáte, anebo jestli, myslím, z hlediska toho té slevy, že ztratím slevu na nepracujícího manžela, manželku, anebo jestli to, že třeba tady nemáme na dostatečné úrovni služby pro děti. Co má větší váhu v tom? To měla odpovědět ta Filipova studie. My jako tvrdíme, že my neumíme to přesně zatím podle té existující evidence jednoduše prostě oddělit. Jako myslíte teď dopad na porodnost anebo na participaci žen na trhu práce? Protože to jsou dvě různé věci. No, je to oboje, ale můžou tam být odliš. No, tak. Já myslím, že z hlediska té participace na trhu práce si můžeme asi dovolit tvrdit, že to má negativní dopad, tyhle ty slevy, co zde zprezentujeme a co zde v České republice existují. Jak moc velký je ten dopad, to asi nedokážeme říci, rozhodně jako to na mínko je mínus. Z hlediska porodnosti tam si teda netroufnu nic jako odhadnout, prostě neumíme to zatím odpovědět. To je, jakoby, jestli můžu jenom ještě stručně doplnit, na tenhle typ výzkum bychom bohužel potřebovali lepší data, když to tak jakoby mám říct. Potřebovali bychom ideálně historie těch lidí, kde bychom viděli, kdo kdy pracoval, kdy nepracoval, mohli bychom třeba pracovat s nějakými reformami, abychom viděli, když se nám v roce 2008 zvedla sleva na nepracující manžela nebo manželku, jestli se něco vlastně stalo nebo nestalo. Takže ideálně bychom potřebovali třeba data z České správy sociálního zabezpečení, která prostě budou. Tam vzadu, Dané, promiň. Ano, tam vzadu. Já se chci zeptat na jinou věc, ale v této souvislosti jsem si vzpomněl na studii OECD, která dělá ten tax wedge, ten daňový klín. A ty v té poslední studii se zaměřily i na ty druhé příjmy. A tam myslím, že je docela jasně ta odpověď, že když si vezmeme ten druhý příjem v té rodině, který pak nastupuje znovu na pracovní trh,
tak najednou to není ta velmi, velmi nízké zdanění, jaké jinak tady mají vydělávající z rodiči, ale najednou se blížíme k 50% těm státům, které nejvíce zdaňují ten druhý příjem, který si tam oni dali na nějakých 67%. Takže přestože teoreticky samozřejmě je možné se sednout okolo stolu a říci, kdo bude uplatňovat jakou slevu, tak v praxi prostě to tak nebývá, aspoň v tom evropském srovnání, tak jenom, že jsem se na to vzpomněl. Ale můj dotaz směřoval k něčemu jinému, pan Minich to prezentoval v Hospodářských novinách, odkud jsem, a to je ten váš návrh pro ten druhý příjem do 11 let věku. A já, protože už se to posunu trochu od ekonomické teorie i trošku k politice, tak se chci zeptat, jak si myslíte, že je to průchodné? Protože třeba já si nedokážu úplně představit, že by se do toho systému dali dva parametry, které jsou velmi jaksi ožehavé z hlediska toho, co kdo z politiků chce, a tady to by určitě tak bylo, protože by to bylo pro ten druhý příjem a ještě by tam samozřejmě byl ten parametr toho věku. Takže jestli to patří do této debaty, co si myslíte, jakou má pravděpodobnost, že tento váš návrh jak si bude nějakým způsobem realizovat? Chápu, že se vás nezahnal moc to poutatí. To asi ne, politicky průchodné. To pak záleží, kdo tvoří vládu. A jestli jedna ze současných třech vládních stran nebudeme jmenovat, to víme, že je výrazně proti a přesně to není možné projít, bych řekl prakticky. Pokud by to bylo možné projít, nebo pokud by to bylo možné za jiné konstelace, dokážu odhadnout, nicméně bych řekl, že by se šance výrazně zvýšily. Dane, jestli myslíš jinak. Dane, ty jsi měl. Já jsem vlastně z té strany ideální, takovou poznám k těm datům. Tady se hovořilo o tom, že nemáme data. Velice zajímavé, že na to téma mateřství a co z toho plyne až do konce života vlastně nedokážeme způsobící říct kvůli takové druhé věci, že Český politický úřad nedá do hlavního šetření, vybere šetření pracovní sil nebo sil šetření, které se dá v rámci Evropské unie obě, jednoduchý dotaz na to, kolik žena, které je 50-60 let, kolik vychovala dětí. To absurdní, ale nejde to. Že nikdo na to nemá zájem, nebo nevím, že důležité nebo to chodí. To nedovolí ochranu osobní. Ne, to není, to je šetření domácnosti. A druhá věc je, že Česká republika patří k několik málo evropským zemím, které se neúčastní šetření HETUS, to znamená šetření time use. Jak lidé užívají čas. To je přesně o tom, kolik se kdo věnuje péči o dítě, hranici s dítětem a tak dále. A v jednom roce se dělalo mimořádné šetření sil, které Česká republika dělá, a mimořádné šetření na Time News. Myslíte, že se Česká republika zúčastnila? Nezúčastnila. Takže víme nic. Jediné, co víme, je ze Slovenska. Jediné se naštěstí zúčastnilo, ty Slováci jsou akorát tak podobní, se tohle podobně. Takže se dá něco usuzovat, že to podobně bylo. To je tak zajímavé, jako že všichni u nás radši zavírají oči před tím číslem, těmi daty a radši nic nevidí. Možná ještě, pardon, jestli můžu ještě to doplnit. Jedna věc je, na co jste se samozřejmě ptal, jak moc je to teďka politicky průchodné. Druhá věc je, jestli jsme si vůbec vědomi toho problému. A jestli se pak rozhodneme, ano, ten problém tady je, ale já ho nechci akcentovat, ale jsem si ho vědomý. A pokud projdete RIU k diferenciaci pojistního, tak tam o motivaci žen k práci vůbec nic není. Tam je de facto, pokud si pamatuju dobře, nerad bych ministerstvu křivdil, tak je tam, že je to výhodné pro všechny, i pro ty ženy, a o tom, že existuje nějaká motivace k práci a že tohle to nějak ovlivňuje a že v České republice je nějak nerovnoměrná, o tom tam není jedno slovo, byť ta RIA není krátka. Já můžu ještě jednu větu, já nechci zdržovat, ale prostě tohle je nějaký ekonomický návrh a ze všech těch zemí okolo nás, kde se řešila nějaká podpora návratu žen na pracovní trh, tak asi víme, že to byly nějaké kompromisy. Nevím, třeba v Německu, že vedle podpory školek a jeslí bude zároveň něco, čemu se pak hrandivě říká sporákovné, nebo něco jiného. Prostě jsou to různé kompromisy a já v této chvíli vlastně jsem nahazoval otázku, jestli máte pocit, že je to nějakým způsobem aspoň průchodné do nějaké reformy, ale chápu, že pokud máte pocit, že to téma vůbec neexistuje, tak
je složitý, jaký kompromis vypadá? Tak já si jako jenom můžu stručně, tak já kdybych měla se tady zamýšlet nad kompromisem, tak možná by ten kompromis byl třeba snížit to pojisté, dejme tomu oběma rodičům. Jo, jít alespoň tou cestou, protože my vlastně tady většinou jdeme cestou snižování daňové zátěže toho prvního vydělávajícího, nebo prostě jednoho z těch rodičů. Jo, slevu na dítě si může uplatnit jeden z rodičů, školkovné může uplatnit jeden z rodičů. Tak pojďme alespoň jednou tou cestou, že by to pomohlo oběma rodičům. To samozřejmě není ten ideál, my si pořád myslíme, že potřebujeme hlavně to vyrovnat, to znamená pomoct tomu druhému, ale pokud bychom se měli zamyslet jakoby nad kompromisem, tak dobře, pojďme pomoci oběma. Pojďme snížit prostě pojistné všem rodičům dětí do 11 let, třeba do nějaké částky. Já jsem ještě pomalejší, ale přecvaklo mi na to taky. Druhý kompromis, zrušme slevu na manželku a dejme ty peníze do nějaké jiné. Ale v zásadě je to furt větší kompromis, než to, co navrhujeme my. Jako, furt je to jenom o tom, aspoň odstraňme tu negativní část, místo toho, jako snažme se posunout do té pozitivní část. Já si můžu zastupují přesně ten sektor personalistický, podnikatelský. Můžu teda s plnou zodpovědností říct, že to, co jste tady řekli, vůbec nejsou odvážné teorie, velmi to odpovídá realitě. Spíš mi přijde, že někdy je to takové odvážné uťukávání jít po povrchu, nebo jestli se ponořit ještě víc do hloubky. Musím říct, že z té druhé strany, kdy se potkáváme jako zástupci a personalisté, ředitelé různých firem, tak je ještě dobré doplnit možná další podněty na studie, co všechno by ty především matky, a to je dobré říct, že tu péči o děti do věku 3 let opravdu z různých důvodů, většina je na bedrech těch matek, které se po té kariérní práci pauze vrací po těch 3 až x 6 letech a tak dál, je velmi obtížné do té kariéry naskočit, protože za těch 3 až 6 let ta kariéra prostě uniká a je řada profesí, lékaři a další, kde si prostě takhle dlouhou kariérní pauzu nemohou dovolit. Druhá věc, kromě toho servisu, to, co jste tady říkali, do čeho investuje stát a co je, jakou podporu stát nabízí, to, že chybí školky, to je fakt známý snad 9 let a pořád není ta péče dostatečná. A ten třetí moment, protože i my jako zaměstnavatelé si interní průzkumy mezi svými rodiči děláme, konkrétně z naší firmy, ten náš je starý 2 měsíce. Opravdu drtivá většina těch maminek deklaruje, že po roce by velmi uvítali, kdyby se mohli vrátit na částečné úvazky. A to je ten další důležitý moment, které firmy částečné úvazky nabízí. A opět s plnou zodpovědností říkám, jsou to v drtivé většině nadnárodní korporace, které mají své global policy a kde flexi úvazky nejsou s prominutím sprosté slovo. Děkujeme. Dane, ty jsi měl nějakou poznámku? Poznámku, ty krátké úvazky jsou velice zajímavé. My jsme to neukazovali, ale Česká republika jako Maďarsko a ty postkomunistické země mají velice malý podíl žen, které pracují na částečný úvazek, minimální. Takže, takže v Německu a v těch jiných zemích je spousta žen s částečným úvazkem, tedy to nepracují nebo pracují naplno, ale nemají ty částečné úvazky, ale ono to úplně souvisí s tím zdaněním. Jestliže to zdanění hned té první koruny je obrovské, jakože je v České republice udělá, tak ona to porovnává maminka s fixními náklady toho, že pracuje. Ty fixní náklady jsou, že musí do té práce dojet, to je první. To většinou stojí, musí koupit prostě permanentku třeba, když to řeknu jednoduše. A je jedno, jestli tam jezdí na půl úvazku nebo na celý úvazek. A porovnává to s tím, kolik vydělá. Nebo matka musí obsloužit to dítě. Zpravda jsme slyšeli, že to je matka, v těch datech to nezjistíme, protože se nezbírají v České republice. Ale obsloužit dítě znamená, že musí matka přistoupit na kompromis. Že veme zaměstnání, které je hůř placeno, ale je flexibilní a je blízko. To je další důvod, proč jejich platnější, ale on je zatížen vlastně výrazně vyšší daní, než ten plat manžela nebo žen bez dítěte, která může pracovat naplno. Takže ono to má i tyhle ty ekonomické konsekvence a proto teda částečné úvazky také nejsou tak časté, jako jsou třeba v těch západních zemích. Dobře, já myslím, že už se pomalu blížíme, že jsme naplněli čas, který byl nám vyplněn, každopádně naplánován. Každopádně bych vám všem poděkoval za vaše příspěvky do diskuze. Tu studii, kterou jsem prezentoval já, nebo vlastně všechny studie si můžete tady od nás vzít. Ta prezentace bude i na streamu dostupná, to znamená na webu našem. Můžete, pokud máte o ní přímo zájem, tak můžete nás kontaktovat e-mailem, kde můžete dostávat i ostatní informace od nás. A nyní bych to rád ukončil, pozval vás na malé občerstvení, které je tam vzadu v rozích této místnosti. Takže ještě jednou vám děkuji.